Vítejte u podcastu Člověka v tísni. Já jsem Kristýna Nováková a tohle je Mimozorné pole. Více než 100 tisíc, tolik dárců loni přispělo do našich sbírek. Jen za minulý rok se tak na pomoc podařilo vybrat přes 600 milionů korun. Rok dříve jsme pak díky sbírce SOS Ukrajina zažili vlnu solidarity, kterou moderní Česko nepamatuje. Ve studiu dnes vítám Tomáše Vyhnálka, ředitele oddělení fundraisingu Člověka v tísni. Tomáši, ahoj. Ahoj. Včera zrovna byla zveřejněna data indexu prosperity a zdraví, ve kterých vyšlo, že jsme poměrně na špici v zemích EU, co se týče nějaké solidarity ve společnosti. Potvrzuješ tohle? 100%. To, co jsi zmínila, to, co se stalo v roce 2022, kdy Rusko zautočilo na Ukrajinu, my jsme vybrali přes 2 miliardy korun od 500 000 dárců. Když si vezme, že v Česku žije 10 milionů lidí, 500 000 lidí dalo prostě solidárně na Ukrajinu, to mi přijde obrovský. Měli jsme tu i ekonomickou krizi, zhruba 2 roky. Jak se tohle podepsalo na těch darech? Pomáhali lidé stále, přestože ty jejich finance se snížily? Tak část lidí muselo přestat přispívat, ale byl to jenom nepatrný zlomek. Viděli jsme to spíš u firem, kde byla velká nejistota, takže vlastně některé firmy prostě 1-2 roky nedarovaly, teď už ale cítíme, že se zase vrací. Dá se říct, kdo je nějaký průměrný dárce? Je to, že například nějaká skupina častěji přispívá, řeknu, na vzdělávání nebo naopak na zahraničí, nebo je to úplně různorodé? Děkuji za tuhle otázku. Vlastně v podstatě ty naše statistiky ukazují, že to je taková, tak jak je ta demografická křivka běžně v populaci, tak nějak vypadá naše dárcovská základna. S jednou výjimkou, samozřejmě 10leté děti málo kdy darují, ale vlastně málo kdy darují i 20letí. Vidíme to tak o těch 25 vejš, ale vlastně od 35 to už jsou ty standardní dárci a můžu prozradit, kdo přispívá nejvíce. Jsou to muži kolem 50, to znamená někdo jako já. Tak si mě představte, takhle nějak vypadá jako nejlepší dárce Člověka v tísni. A tohle se nějak měnilo v průběhu let, nebo je to pořád stejná skupina, která přispívá nejvíc? Je to podobná skupina, je to prostě tak, že je přirozený, že když člověk studuje, tak občas jako spíš dobrovolničí nebo přispěje jako jednorázově nějakou menší částkou a potom prostě jak vybuduje to hnízdo, má třeba rodinu a postupně začíná mít kapacitu řešit i něco jiného, tak začne přispívat. Na jaké sbírky nejčastěji lidé obecně přispívají? Jsou to české sbírky? Určitě ty české sbírky, já bych znova zdůraznil, že v posledních letech cítím, že kdybych to srovnal s tím, jak jsem začínal fundraising před mnoha lety, tak vlastně lidi, skauti společně s námi postávali na nárožích a sbírali jsme do kasiček. Prostě jako jo, ta doba je dávno minula. Teď to, co se děje, je něco jako vztahový fundraising, to znamená, my budeme vztahy s těma dárcema a na základě tomu té vzájemné důvěry už ty lidi jsou ochotní darovat více peněz. Není to sbírka, ale je to velmi specifická součást toho fundraisingu. Je to tady Klub přátel. Mohl by si ho představit, co to vlastně, o co se jedná? Klub přátel je klub, kam může vstoupit každý. Je založen na tom, že vlastně lidé přispívají průběžně. Naprostá většina lidí přispívá měsíčně. Každý posílá kolik chce. V průměru posílí tak 300. A díky tomu, že přispívají pravidelně, tak my ty peníze máme flexibilní a můžeme díky tomu pomoci například, když udeří tsunami nebo je zemětřesení, tak hned ty peníze máme. Já jsem to zažil několikrát, kdy prostě lidi sedli do letadla, měli takhle v opasku peníze, odjíždělo se vlastně jako. A díky tady té flexibilitě jsme hrozně rychlí v těch prvních hodinách, kdy opravdu každá hodina může znamenat další zachráněné životy. A vedle toho z Klubu přátel pomáháme samozřejmě, když vypukla třeba válka na Ukrajině, nebo ta válka běží od roku 2014, bohužel, ale když teda byla to brutální nové kolo od roku 2022, tak zase z Klubu přátel jsme byli schopni okamžitě uvolnit peníze. V tom klubu je zhruba 40 tisíc lidí. Zase velkou výhodou je, že my na ně máme e-maily, takže každý 14 dní posíláme informace, jak využíváme jejich dary. Oni mají velkou radost, já jsem taky v klubu, takže to zažívám na vlastní kůži. A no, pokud nás někdo sleduje, kdo ještě není v klubu, tak zkuste se podívat na ty stránky, přidejte se, je to hezký pocit. Vlastně to moc nestojí a jste součástí něčeho, velké skupiny lidí, která mění svět k lepšímu. Je tam nějaká minimální částka, kterou člověk musí posílat? Může kdokoliv se přidat a poslat, co uzná za vhodné? Ano, i do toho klubu se přidává stále více lidí. Čím to podle tebe je? Myslím si, že válka na Ukrajinu hodně ovlivnila dárcovství v Čechách a předtím to byl COVID. Vlastně překvapivě, že si lidé uvědomili, jak jsou zranitelní, že vlastně sami možná taky někdy budou potřebovat pomoc. A tyhle ty dvě věci vlastně jako
jako opravdu pozvedli tu filantropii v Čechách. Jako. A vedle toho si myslím, nebo znám ty tvrdé statistiky, že prostě Člověk v tísni je velice uznávaná organizace, má velice dobré jméno v Česku, takže lidé si přirozeně vyberou takovouhle organizaci. Ale zase bych chtěl říct, že třeba já podporuji i jiný organizace, tak aby to nevyznělo, že Člověk v tísni je jediná správná organizace. My třeba před Vánocema teď mám malé dcery, tak společně s nima každý jsem dal prostě 300 a mohli si vybrat vlastně většinu těch peněz jsme dali třeba na ekologii, na klimatické věci, tak jenom zdůrazňuji, že v Čechách je spoustu dalších skvělých organizací, je celkem, teď to možná bych asi neměl říkat ze své pozice, ale jako asi je celkem jedno, jestli podporujete Člověk v tísni, nebo Arniku, Charitu, nebo někoho jiného, podstatné je, že prostě ty vaše, ať už je to dobrovolná aktivita, nebo dary, přispívají k tomu, že svět je lepší. Doba se mění, ty jsi zažil už to ve fundraisingu opravdu hodně. Jak jste museli přizpůsobit třeba ty kampaně? Jak to začínalo úplně a kam se to dostalo teď? Teď asi jste hodně na sociálních sítích vidět. A jak to bylo předtím? Já jsem asi před 10 lety se o to bavil s jedním kamarádem a říkal jsem mu, to je taková jako jízda na tygrovi vlastně, jako, jo? Nebo připodobil bych to k surfování na velký vlně příležitosti. Jako. A vlastně nám se podařilo ty příležitosti využít. Já jsem začínal, kdy fundraising jsme budovali, tak jsme vlastně byli jenom dva v tom oddělení. Teď je nás mnohem více a jsme schopni sehnat jako hodně peněz na dobrou věc, na pomáhání. Ale na začátku to bylo prostě tak, že jsme opravdu společně se scoutem, což byla skvělá akce, stavili školy v Africe a opravdu se vybíral do kasiček, nebo jsme měli brigádníky, který postávali na nároží prostě a ptali se, dobrý den, znáte Člověka v tísni, nechcete přispět, jako. A nebo jsme roznášeli letáky po pražských kavárnách prostě, tak ty doby jsou dávno pryč. Teď hodně investujeme do toho, aby jsme byli na sociálních sítích, protože prostě jako na Facebooku, na Instagramu prostě jsou miliony Čechů. Hodně dobře to funguje, takže ty sociální sítě jsou velká změna. Druhá velká změna je vlastně, že máme, když posíláme e-mail každých 14 dní, tak to je víc než 250 000 adres, co posíláme. 260 000 lidí dostává naše e-maily, takže vlastně pracujeme i na tom, aby jsme poskytovali kvalitní zpětnou vazbu. Tak je to, vlastně se to hodně přesouvá do online. Mohl bys prozradit, jaké kampaně byly třeba nejúspěšnější? Asi pamatuju ze svého dospívání hodně skutečný dárek, protože tam potvrzuješ to, byla tohle třeba jedna z těch úspěšnějších? No to je moje zamilovaná kampaň. Jsme zahájili v roce 2009 podle mě. Vlajkovou lodí byla koza, prostě kup si kozu byl skvělý slogan. A myslím, že to splňovalo jednak to, že teda v tom předvánočním období jsme všichni na měko, tak trošku jako. A vlastně splňovalo to, že lidé chtějí jako vlastně darovat, ale zároveň co nejkonkrétněji vědět, jak ty jejich peníze jsou využity. A když vlastně jim dáme možnost zasadit strom nebo koupit školní pomůcky, tak na tom e-shopu je to a potom vysvětlím přesně, jak ty peníze využíváme, že prostě jdou do toho školství nebo jdou prostě na tu obživu nebo klimatické věci. A díky tomu, že to je e-shop, tak zase na ty lidi máme e-mail a můžeme jim posílat ty videa, které točíme, jak tam prostě sázíme ty stromy. Takže myslím, že to se hrozně povedlo. Jako jsme měli samozřejmě podporu výborných influencerů. To radost prostě. To je moje taková srdcovka, tenhle projekt. Jako, no. Máš ještě nějakou oblíbenou kampaň, třeba i něco krátkodobějšího než skutečný dárek? Teď abych jako to nevyznělo, že všechno je jako růžový, jo. My vlastně vybíráme peníze na to, že je válka na Ukrajině, že je zemětřesení v Sýrii, prostě, že lidi trpí v Afghánistánu. Takže bohužel vlastně mnoho, když já mluvím o úspěších, tak je to vlastně, mnohdy ty kampaně nejsou nic veselýho vlastně, jako bohužel. A právě z toho se jako nějak jako vyčleňuje ten skutečný dárek pro mě, aspoň osobně, který je takový radostný vlastně a mluví o nějaký naději, mnohdy nám lidi říkají vlastně, že jsme třeba Vánocům vrátili ten pravý smysl, že to není už o těch hmotných darech, ale že se vlastně jako dají vlastně to dobro. Takže proto je mám i rád, zažil jsem třeba v Kambodži, kde jsem byl se podívat na naše projekty, kdy jsme tam vybavovali takový porodnice, který, než jsme tam začali pracovat, tak tam nebyla tekoucí voda, elektřina, žádný vybavení. A teď jsme tam navezli to vybavení, solární panely, prostě elektřina. A teď mi nechali pochovat to miminko, který říkali, no díky tomu školení té české zdravotní sestřičky, co jsme dostali, tak tady to miminko jsme v noci byli schopni vytáhnout z té maminky a zachránit ho. Jako, a teď já jsem pochoval to dítě, ale jsem opravdu hodně na měko. A to bylo třeba placení ze skutečného dárku. Jo? Takže je to jiný pocit, než když jsem byl teďko na Ukrajině a člověk tam prostě v těch rozstřílených vesnicích a vlastně ty story jsou těžký vlastně jako, a ty lidské osudy jsou mega těžký. Jak moc velká motivace do té další práce je vidět právě ty lidi na místě, kde ta pomoc pomáhá? No velká, jasně. No.
Já jsem vlastně první 10 let v Člověku v tísni ty peníze utrácel, když jsem vlastně začal pracovat, když byly války v Bosně a v Kosovu a pak v Čečensku, pak Afghánistán, takže jsem vlastně měl tu přivotní přímou zkušenost z terénu. Není to něco, co bych si načetl v knihách, vlastně je to nějaká přímá zkušenost a to samozřejmě hodně pomáhá, nebo když se občas jedu, mám tu příležitost kvůli nějaké práci jet na Ukrajinu, tak vidět to na vlastní oči je samozřejmě velkou výhodu. Samozřejmě ty peníze od těch menších dárců jsou, asi potvrdíš, extrémně důležité, ale nešlo by to ani bez těch velkých dárců. Jakým způsobem je nalézáte, nějak oslovujete? No, my se nalézáme tak navzájem, jo. Někdy naleznou oni nás, někdy nalezneme my je. Většina těch top dárců, který, takový ty miliardáři, prostě který nás podporujou, tak jsou to vlastně sympatický, milí lidi, kterým opravdu jde o to, aby se zlepšil svět. Většina z nich vlastně spíš než, s výjimkou Ukrajiny, spíš než by řešila třeba to, co řešíme, co děláme v Angole nebo v Sýrii, tak je zajímá to, co se děje v Česku, takže jako hodně investují do toho. A mám, já to tak čtu, že vlastně jim jde o to, aby třeba jejich dětem se tady dobře žilo, aby tady byla demokratická společnost, vzdělaná společnost, připravovaná na výzvy, kterým budeme čelit nebo už čelíme. Jako. Takže jsou to lidi přemýšliví a s hlubokým zájmem o to, co se tady bude odehrávat nebo bude odehrávat. No a vedle těch filantropů samozřejmě spolupracujeme s mnoha firmama, který mají prostě CSR, nějakou strategii a mají za cíl zlepšit klima v Česku nebo zlepšit něco konkrétního a mnohdy se prostě ty naše cesty protnou. Je tam nějaký, řekněme, etický kodex toho, že od nějaké firmy nebo nějakého jednotlivce byste peníze nepřijali? Určitě, no, máme etický kodex. Já bych asi řekl třeba dva příklady, kdy jsme ho aplikovali, kdy v nedávné historii jsme odmítli dar 5 milionů korun od české firmy, která prostě z našeho pohledu se chovala neeticky ke svým klientům a byla spojená s velkou ekologickou zátěží, což jsou jako dvě věci, které jsme i jim řekli, takže jsme zdůvodnili, proč to nechceme a pak jsme například odmítli 3 milionový dar zase od lidí, který jsme se obávali, že vlastně mají trošku jako temnou minulost. Jako, no. A ten etický kodex v podstatě říká, že nechceme spolupracovat s jednotlivci nebo firmami, který jsou spojený s korupcí, mají velkou ekologickou zátěž, jejich řetězci využívají dětskou práci, jo, a takže je to tam jako tak vlastně, je tam spousta těch kategorií a to nám pomáhá prostě v tom se jako rozhodnout. No. Samozřejmě, když vypíšeme sbírku SS Ukrajina, tak tam vlastně neilustrujeme ty dárce. Jo. To je prostě veřejně známý konto a kdokoliv chce, tak tam může jako poslat ty peníze, ale my rozhodně neuděláme ten krok potom jako zpátky k tomu dárcové, neřekneme, pojď na kafe, pojďme spolu začít něco dělat. Jako vlastně, jo. Ten krok směrem k tomu dárci vždycky děláme teprve, když jsme, máme nějakou jako jistotu, že ten etický kodex nepřekračuje. Stalo se někdy, že někdo chtěl dát nebo nějaká firma peníze, ale s nějakou podmínkou třeba, kterou vy jste potom nepřijali? No jasně, no. Ale není to moc častý, není to asi něco, co by bylo nějak závažný, jako. No, prostě jsme ji nepřijali. Jak moc je ve vašem týmu potřebná práce s daty? Jak s nimi pracujete? No, máme datovou analytičku a teď jsme ještě přijali jednu datovou analytičku, strašně šikovný dívky. My samozřejmě se snažíme oslovovat naše dárce s tím, co je zajímá a k tomu potřebujeme rozumět to, co je zajímá. A pokud jsem před chvílí hovořil o tom, že posíláme 260 tisíc e-mailů, tak vlastně to je jako velikánská masa. Že jo, takže my, aby jsme jako doručili těm lidem přesně to, co je zajímá, občas jim je telefonujeme, a tak, aby jsme jim řekli to, co opravdu jako chtějí slyšet, že jo, aby jsme jim neříkali o Česku, když je zajímá Ukrajina, nebo naopak, jako, tak vlastně jako máme datovou analytiku. A ta hlídá třeba nás jako vyzve, že tady ten člověk poslal už 3 dary velký za sebou, měli byste mu zavolat. Mimo jiné, máme to interní call centrum a děláme několik tisíc děkovacích hovorů ročně. Prostě lidi, když tam darují větší částku, tak se nespokojíme s tím, že jim posíláme jenom e-mail, ale hezky jim zavoláme. Jsou takový překvapivý hovory. Dobrý den, já volám z Člověka v tísni, chtěla bych vám poděkovat. A oni vlastně čekají, a co teda bude? A říkáme, to je všechno, my jenom děkujeme. Chcete jako vlastně se rozvědět třeba, jak jsme ty peníze utratili, tak nebo něco, tak jsou to opravdu takový jako hezký hovory. A samozřejmě k tomu, aby děvčata věděli zase komu volat, tak potřebujeme ty analýzy. Asi když jste byli ještě dva v tom týmu, tak takhle dobrá datová analýza předpokládám nebyla. Je třeba něco, ty už jsi v tom oboru dlouho, je třeba něco, co tě překvapilo z té datové analýzy, nebo už to znáš natolik, že vlastně jenom potvrzují to, co jsi myslel o těch dárcích, o těch darech?
Mě každou chvíli něco překvapí. Jako to já zase nechci tady vypadat, že všechno vím. Mnohdy mě překvapí úspěšnost některých kampaní, třeba těch telefonických, kdy samozřejmě my i voláme lidem nejenom s tím poděkováním, ale čas od času taky voláme s tím, že by nám mohli přispět ještě nějaký peníze. Tak tam občas mě překvapí právě ta úspěšnost, většinou pozitivně vlastně jako. Jednou se mi stalo, že jsem, to bylo pár dní po začátku invaze na Ukrajinu, že jsem měl call s nějakým americkým dárcem, který trval na tom, že než nám pošle peníze, že se mnou musí mluvit, tak já jsem vůbec neměl čas, že jsme někdy prostě v 9 večer, prostě jsme pracovali 15 hodin denně. A teď jsme měli teda ten kol a já jsem byl úplně umořený a on mě teda překvapil na konci, když říkal, dobře Tomáši, přesvědčil jsi mě, tak já vám pošlu 2 miliony dolarů. To jsem byl fakt překvapený. To věřím. Všechny obory se vyvíjejí, fundraising tedy nevýjimaje. Jaké inovace plánujete? Plánujete třeba, teď je rozmach umělé inteligence, tak mě napadlo cestou v tramvaji, jestli k nám bude někdy Tomáš Vyhnálek nebo Šimon Pánek mluvit jako holograf třeba někdy, tak to samozřejmě přeháním, ale jsou tam nějaké inovace? Je to tedy třeba to zaměření na sociální sítě nebo právě ta umělá inteligence? Já teda k tomu a mám pocit, že obecně člověku vnitřní k tomu přistupujeme s velkým respektem. Vlastně jako já jsem teďkon viděl nějakou jako vlastně online školení pro světový fundraisery, kdy vlastně oni umělou inteligenci nechali vytvořit nějaký apel. Tady holčička XY, píšu ti z barmy z kempu XY, zažívám to a to. A ta holčička neexistovala. Všichni tam jako kejvali, jak je to bezva. A mě to přišlo úplně eticky za hranou, teda jo. Nechat umělou inteligenci jako úplně vytvářet tu realitu a potom přestírat, že to je realita. Takže touhle cestou my teda rozhodně jako vlastně nikdy nepůjdeme. Tu umělou inteligenci teď my užíváme k tomu, aby nám přepisovala videa, zkracovala texty, ale určitě ne, jako nevytvářeli úplně tu umělou realitu. Jako, vidíme velkou možnost třeba v té datové analýze právě, aby nám přesně jako ještě lépe jako definovala, jako kterým dárcům máme psát o tom, že sázíme stromy, protože je to zajímá, a kterým dárcům máme stále psát o tom, že v Ústí nad Labem pomáháme prostě dětem z chudých rodin, aby jako mohli chodit do školy. Vlastně jako. Ale určitě jako vlastně si nedu představit, že byste tady měli Šimona Pánka, který by jako byl vytvořený umělou inteligencí. Jako, no. On naživo je bezvadný, takže by to byla i škoda. Máte už nějaká pravidla v tomhle, nebo jak se to vyvíjí, tak spíš tak zatím přistupujete selským rozumem, jakože někdo neexistuje, tak nebudu mluvit prostě na nás, na dárce. Ne, máme jasný etický kodex i zveřejněný na našich stránkách a tam je prostě popsaný, jak právě kdy využíváme umělou inteligenci a kdy ne a za jakých podmínek. Když se podíváme na nějaké konkrétní sbírky, zmíním třeba právě SOS Ukrajina nebo třeba sbírku kvůli tornádu na Moravě nebo SOS zemětřesení Syrie a Turecko, teď i nově tedy SOS Gaza. Začneme tou poslední zmíněnou, ta je také nejaktuálnější. Zařekněme počátek té války je považovaný 7. říjen, ale samozřejmě vyhrocené konflikty byly v této oblasti už dříve. Proč ta sbírka tedy přichází až teď? Proč přichází teď je, že my jsme už na konci roku uvolnili 100 000 euro, to znamená 2,5 milionu korun a v Gaze pomáháme prostřednictvím naší partnerské organizace War Child, se kterou spolupracujeme například na Ukrajině, známe se i z jiných konfliktů a víme, že to je renomovaná zahraniční organizace. A teprve, když prokázali, že jsou schopní pomáhat tam, že ono je to opravdu jako logisticky velice těžký, tak to byl jako významný impuls, že jsme jako našli teda tu cestu, jak tam teda ty peníze, jako tu pomoc dostat. V tomto případě je to pomoc pro děti. War Child, děti války, zaměřujeme se na psychologickou pomoc dětí. Takže jako potřebovali jsme asi ten impuls, aby jsme si ověřili, že ty peníze tam jsme schopni využít a že máme tak nějakou kontrolu, aby se nestalo, že budou třeba zneužitý. Ty zbylé zmíněné sbírky reagovaly ale prakticky i hned. Jak tohle probíhá? A teď myslím prakticky, sejde se nějaký menší nebo větší tým v nějaké místnosti, zvolá se okamžitě schůzka. Jak dlouho to trvá vůbec vyhodnotit, jestli je sbírka potřeba? Popiš nám to. Je to tým lidí, máme na to takový kodex zase, většinou je tam jako ředitel, pak je tam ředitel humanitární skupiny, já, kolegové z mediálního a vlastně stačí, aby tři se shodli, že sbírku vyhlašujeme a my ji vyhlásíme. Je to otázka vlastně spíš hodin. Všechno se to řeší přes WhatsApp nebo pokud je to nějaký jako senzitivní, tak přes nějaký zabezpečnější jako platformy. A vlastně dost často právě se stane, uvolněme peníze z klubu přátel, o kterém jsem mluvil před chvílí, uvolněme první milion nebo dva, posíláme tam naše lidi okamžitě a vedle toho vyhlašujeme sbírku, tak aby se lidé mohli přispět, ten, kdo chce. A je to vlastně v řádu spíš hodin než dnu.
Jaké jsou největší obtíže, které řešíte? Je to třeba logistika právě, jak jsi zmiňoval v Gaze? Každá ta krize je jiná. Když v roce v únoru 22 došlo k invazi, tak my jsme na Ukrajině měli 100 lidí. My jsme tam prostě už mnoho let, ta válka v reálu začala v roce 2014 a my jsme vlastně měli jako připravený scénario, buď začne válka, tato nová, nebo nezačne a podle toho se budeme jako řídit a vlastně je to úplně jiný logistický setup, než když udeří tajfun na Filipíny nebo prostě dojde k zemětřesení v Nepálu. Pokud tam nemáme lidi na místě, tak okamžitě vypravujeme tým. Pokud si třeba vzpomněl na zemětřesení v Nepálu, moje milovaná země, tak kolegyně Denisa zrovna byla na Filipínách na naší pobočce a zrovna nějak měla nasednout do letadla směr Praha, tak jsme jenom jí volali a říkali, Deniso, prosím tě, v Nepálu je zemětřesení, tak si přebu jako tuhle letanku zruš a do Katmandu potřebujeme tě tam dostat a teď samozřejmě to letiště přijímá nebo nepřijímá, jo, takže vlastně někdy je to logistika, jak dostat co nejrychleji naše lidi do země, někdy je to, jak tam dostat materiál. Ta Gaza je úplně specifická, kde tam vlastně je to jako vlastně mnohdy úplně zavřené pro pomoc. Ten případ těch 7 zabitých humanitárních pracovníků zahraničních je hodně často zmiňovaný, ale mezi tím tam zahynuli jako desítky a desítky dalších, akorát, že to nebyly zahraniční, takže se o tom jako tolik nemluví, jako jo, ale v některých těch krizích tam opravdu jde o život v kombinaci s tím, že vlastně skoro nejde implementovat ta, nebo dovážet tam ve větší množství ta pomoc. No. Sbírka na Gazu vyvolala velké, řekněme, kontroverze. Pamatuješ si někdy v minulosti, že by nějaká taková sbírka vyvolala takovou veřejnou debatu, řekněme? Asi ne, myslím, že to je opravdu jako hodně specifický příklad. Už jsme to trochu nastínili, ale jaké jsou plány do budoucna fundraisingu? A máš pro nás třeba nějaké dobré zprávy s tím, že nějaká sbírka se zavírá, že už tam ta pomoc není potřeba? Chceme určitě využívat umělou inteligenci víc a víc, ale eticky. Chceme být love brand, chceme prostě, aby naši dárci byli spokojení. To je prostě pro nás základ. Takže vlastně pracujeme na zlepšování toho servisu. Kolikrát jsem slyšel našeho ředitele Šimona Pánka, jak říká, že jsme vlastně jenom takový servis mezi těma dárcema a těma lidma, co potřebují pomoc. A já to tak teda osobně taky vnímám vlastně. Jako jo. Takže zlepšovat ten servis jako na všech stránkách, to je asi ten plán. Můj osobní plán je, že by bylo opravdu hezký člověka v tísni někdy zavřít, ale v příštích letech se zdá, že se to asi nepovede. Vnímáš nějaké nové těžké výzvy, kdy si myslíš, že bude potřeba nějaká nová, nevím jestli sbírka, ale že ta pomoc bude ještě víc potřeba? Je to třeba klima nebo nějaký nový konflikt? To se trefilo úplně přesně. Budeme otevírat sbírku na pomoc vlastně české krajině a řešení té klimatické situace, nebo pokusu přispět k tomu, aby byla snížen dopad klimatické změny v Čechách. Tak to je jedna velká jako výzva, ale obecně to klima. My tady v Čechách prostě mě na zahradě zmrzly třešně před měsícem a občas není na čem lyžovat. A to je nepříjemný. Ale když jsem byl jako třeba v Etiopii, tak prostě tam je takový sucho, že lidi nemají co pít a že jim prostě pomře dobytek a nezasadí. A prostě když nezasadí, tak se jde do pohybu. A ta dlouhodobá, nebo ta hrozba v horizontu vlastně krátkých dekád je to, že opravdu ta klimatická změna udeří se vší silou na ty slabší země Afriky a pokud tam dojde k nějakým větším migračním posunům, tak se obávám, že to pocítíme i tady v Evropě. Důležitý je, že to zajímá vlastně jenom určitou část společnosti, další část společnosti to ignoruje a menší část společnosti jako vlastně to popírá, takže je to těžký téma a nedá se asi jako říct, že by byl jeden komunikační směr a jedno správné řešení, jako, nebo rozhodně já ho nestám. To byl Tomáš Vyhnálek, ředitel fundraisingu Člověka v tísni. Tome, moc ti děkuju, že jsi přišel. Já moc děkuju za pozvání. No a pokud vás naše dnešní povídání zaujalo, určitě se nezapomeňte připojit do klubu přátel, případně přispět na některou z našich sbírek. Nezapomeňte nás také sledovat na sociálních sítích a ve vaší oblíbené podcastové aplikaci a já se na vás budu těšit u dalšího dílu.